Jessica říká, že tohle je její nejoblíbenější hudební žánr, protože jsme teď v jejím oblíbeném hudebním klubu, který se nachází zde v Del Sol Valley. Vidíme, že má ráda v oblíbě elektronickou hudbu, hiphopovou, popovou, espopovou, ale nemá ráda blues, díky informaci, možná trochu vyčerpávající. A nicméně jsme tady, strávíme tady vlastně odpoledne, moc lidí tady ještě aktuálně samozřejmě není, a to protože dneska Del Sol Valley Katie potajnu, pozor, vyplížila se domů, bude vystupovat na předávání cen Starlight. Katie teďkom má vlastně za úkol, že si kdyby šla převlít, a Katie říká, tady v tom klubu, a říkám, tady nikdo není, prosím tě, já tady vedle je skříň, hele, zaskoč si tam, jo, a půjdeme na tebe prostě něco vyzkoušet. Tak, ona zlezla do skříně, Jessica je vedle, tak tohle je první ohos. Jessica říká úplně, jo, Tohle se ti skvěle hodí, Katie, v tomhle prostě vystupuj, proboha hlavně ne. Nicméně, než si Katie vybere něco, co na sebe chce mít, tak pokud se vám ten díl bude líbit, tak prosím hoďte mi do like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru a já vás všechny vítám u dalšího dílu ze série 104 Horský ranč. Je to koňský ranč, ale pro mě to bude vždycky horský ranč. Jo, tohle vypadá líp, ona říká, Jessica říká, jo, tohle už vypadá jako docela kovbojsky, tohle už se mi jako docela dost líbí, ale ještě by to chtělo nějaký klobouk nebo něco takového, prostě ne, nemáš tam něco takového, ale ukáž, pojď, vylez. O, tak to fakt ne, ale to fakt ne. No a tak se teda převlíká to, v čem chtěla samozřejmě jít. Nicméně, jak můžu všimnout, tak Jessica k ní přichází, říká, holka, ne. Tohle to, prosím, ne. Máš vypadat jako kovbojsky. A Katie se snaží vysvětlit, že prostě ona sice miluje koně, ale reálně ona žádná kovbojka není a nikdy ani nebyla. Že prostě na koni, ale poprvé v životě a že prochází z Anglie. A vidíte, tak Jessica ukazuje, říká, prosím tě, to jsou jenom blbý keci, mi to je to vždycky úplně jedno. Hlavně, že prostě vypadáš tak, jak vypadat máš, jo? Lidi, a my jsme tady. Tohle je nové renovované studio, které nyní vypadá takhle. Máme tady dokonce krásný červený koberec, máme tady světla a tak podobně. Uvnitř to pak padá nějak takhle, máme tady tohle velkýho Oscara, jak se můžu všimnout, tady pravděpodobně bude za malý okamžik probíhat ten samotný ceremoniál. My jsme teď ještě tady na baru, tady teda z nějakou důvodu nikdo neobsluhuje, aha, protože nahoře, jasně. A nahoře pak vlastně sedí zde VIP, mám pocit, že tady to bude pouze pro pětihvězdičkové, ale čekal bych, že tam bude pro pětihvězdičkové. Nicméně takhle to vypadá. A vidím, že už konečně se sem připravují celebrity Jamie Seacora, Rani, to nějaký fanoušek, ten se asi do nich nedostane, Květoslava. Tak a přichází i moderátorka Květoslava. Někteří simíci podávají jen 50% výkonu, ale simínka Yumiko Tamura tomu neustále dává 110%, proto si také zasloužila cenu Starlight. Já vůbec nevím upřímně, čím se Megumi proslavila. Nicméně aktuálně má teda nějaký svůj proslov a říká tady, zbožňují mě, oni mě opravdu, doopravdu zbožňují, vyřkla semínka Megumi, když vyhrála cenu Starlight. A svoji poslední cenu si zde jde převzít, jak si můžete všimnout, Jessica, tedy venku probíhají nějaké šílené fighty, tak pro zajímavost. Naši simíci se už jdou připravit, jak vidíte, tak Katie se jde připravit ještě dozadu tady, do stage. A jak vidíte, tak Jessica právě má nějakou tu svou řeč, zatímco vlastně my bychom měli dát tady, můžeme hrát písničku, ano, můžeme hrát písničku, skvěle. Takže dáme hrát písničku, dáme country a dáme teda ta sousedská procházka, to je to, co po nás vlastně chtěla naše simíky. Víte, všichni fandí a tleskají a do toho Katie začíná hrát na tu kytaru, tak jak vlastně bylo po ní vyžadováno. Katie dohrála a jak můžete všimnout, tak všichni tady tleskají a Jessice za to skvěle, v podstatě úplně perfektní, buďme upřímní, perfektní děkovnou řeč, ona tady dokonce má i něco, nějaké obavy, určitě to jsou obavy tady spojené s tímhletím. A Katie, dívejte na to, jak tady takhle stojí, jako cítí se prostě jako taky být součástí tady toho všeho. A tak zatímco celý svět se kouká, tak Katie
bere kytaru a využívá situace. A zatímco tam Katie krásně zpívá, do města dorazila naštvaná Alany. Jenže nemůžem zapomínat, že Alany je nikdo v porovnání s těmi všema celebritama, které tam jsou uvnitř. No a zatímco venku už vypukává obrovská hádka, tak si jedné věci všímá Martin, který uvnitř říká: Ježiš, to je Alany, pojď Alany, pojď dovnitř, to je moje známá, ta tady klidně může jít dovnitř, to není problém. Naštvaná máma vchází zde a všímá si, že zrovna je Katie na scéně. Nicméně, Katie se trochu nechává unést vším tím svým zpěvem. A do mikrofonu nejen pro všechny tady místní, pro všechny tady přítomné, ale taky pro všechny u televizních obrazovek, protože jak jsem říkal, tak celý přenos je přenášený také v televizi a na internetu streamovaný, spouští svoji ukolébavku sirény. A jak můžete vidět, tak i Jessica je naprosto okouzlená. Všichni jsou naprosto okouzlení. Celý svět, který sledoval, je naprosto okouzlený. Máma přichází k pódiu a dívejte na to, normálně začíná tady na Katie. Přímo v přímém přenosu se vším všudy začíná na Katie křičet. Říká mladá dámo, okamžitě jdou z toho pódia. Tímto celé předávání končí, jak jste můžete všimnout, tímto končí dnešní předávání cen. Nicméně Jessica používá svoje síly celebrity. A dívejte na to, zkouší říct: ale paní a Chopra, prosím vás, víte, Katie, ona je vážně, ona má neskutečný talent, ona je úplně úžasná, to je moje nová nejlepší kamarádka, prostě, ona je úplně skvělá. Načež prostě Alany odpovídá: jo, samozřejmě ona ví, odkud vítr vane, ona ví, že Katie použila v podstatě magii na to, aby okouzlila, jak si aktuálně Alany pouze teďkom myslí, zde tady ten sál, bohužel ale nedochází, že zároveň okouzila celý svět také venku. Jak víte, tak na samotné vystoupení, představení a předávání cen skončilo a Alany docela hotová se zde jde posadit s Martinem a říká: Nazdar, tebe jsem teda už neviděla, díky moc, že mě tady vpustil, já jsem teda jako nečekala, že po mně budeš tak milej po té době. A Martin říká: jsi kamarádka, tak proč tady nepustil, viděl jsem, že tam máš nějaké potíže, já vždycky samozřejmě rád pomůžu komukoliv, koho znám a v potížích. Přece jenom Alany začíná být trošičku mírnější, a to protože ví, že hlavní důvod, proč tady jela, byla záchrana její dcery, v podstatě, tak ona to vidí, a nechce vyvolávat další problémy, navíc ona má své vlastní problémy, když to tak řeknu. A tak vlastně tady vypráví celou tu historku Martinovi o tom vlastně, jak tady měla vystupovat její dcera, ale že to zakázala, protože prostě neposlouchala doma. A hned to zaujalo, dívejte na to, pobavení příběhem, o to pobavilo. Byl ten příběh, který Alany vyprávěla, a což je fajn, fajný icebreaker, si říkám. A říká: hele, je to pořád teenagerka, já mám doma teďkom taky teenagerku a ona je taky bláznivka prostě. Musíš uznat, že to její vystoupení vážně bylo okouzlující. A Alany říká: jo, to už my tak nějak máme v rodině, to okouzlení, jenom na tebe nějak nefungovalo. Si tak říká pod nosem samozřejmě nenápadně: oh shit, vyslechnout si choulostivou otázku od Martina. Musíme prostě uznat jednu věc, že Martin s Alany si zde večer zde v baru užívají. Alany se ptá: hele, co ty vlastně, proč tady vlastně jsi? A Martin povídá: no víš, já jsem měl zde zajišťovat vlastně speciální efekty, které si mohla vidět na začátku, ale ty jsi tady prostě na začátku nebyla, tak se neviděla. A já jsem tady vlastně byl jako profesionální vědecký dozor, aby nějaká ta chemická, no aby někde to špatně nevybouchlo, řekněme takhle jednoduše.
Zatímco ty dva jsou dole, tak tady nahoře si můžete všimnout, že Katie se baví společně s Jessicou, objímají se a říká, ty jsi úplně nejlepší, Katie, já jsem absolutně nečekala, že to tam takhle zboříš. Já už úplně chápu, proč si to mou písničku tak odbyla, protože to, co si předvedla potom, byl opravdu neskutečné. A o, dívejte na to, zase objímají to pěkné a... Dobře. A Jessica prostě říká, dívej na to, ty jsi prostě všude, kompletně všude na internetu, ty prostě trenduješ, všichni tě repostují, v podstatě zase, že ty jsi jediná zajímavá věc na letošních cenách Starlight, obvykle to upřímně nikoho moc už nějaké předávání cen nezajímá. S tebou je taková zábava, opravdu mě baví trávit s tvou čas a doufám, že to vidíš stejně. A je tomu tak, dívejte na to, Jessica zde má taky ohledně Katie se cítí tak, že má zblížení díky příjemným vzpomínkám. Líbí se mi, že vám nevadíme ohrané vtipy o lemách, mám prostě pocit, že mi dobře rozumíte. Je ráno a jak víte, tak my zde na farmě stáváme opravdu velice brzy. A to proto, abychom se postarali tady o naše zvířátka. Tak, můžeme tady prodat za simolony a zároveň bych zkusil totiž jednu věc a to je požádat, aby nám konečně trochu pomáhat tady s zahradou. Jak se dívám, tak Katie se snaží sekat dobrotu a schovává zde prádlo. Taky si všímám, že z toho včerejšího vystoupení, jak má trošičku asi nervy, vymyká se kontrole v puberta se vším všudy, tak se jich na obličeji objevily beďary, se dobře vidím. A koníček nás žádá, asi si chce jí trošičku hrát. Dáme přivinout se a mohli bychom ho trochu pohladit a pak ho teda pošleme sem, aby ať si hraje Blue Jeans. A my bychom mohli skočit k zrcadlu a zkusit dát, kde to máme, aplikovat čistič pleti, tohle jsem chtěl. Požádat o pomoc se zahradničením, máme to tady, takže zkusíme. Ovečko, potřebujeme trošičku pomoct, jo? Tak, ok, spořádá všechen plevel, který se objeví, tak uvidíme. Zkusíme, o, jasně, ty půjdeš samotná. Tak, a teď bys měl jít tady a sníst to. Oh, it works, dívejte se na to. A to druhé nic. Ok, tak tohleto teda uděláme my, no. Dáme použít, odpovědět vše. Tím se zpívají nám tady ptáčci, to je hezké. A taky nám tady přinesli hromadu pírek a nějaká kočička. Tak si to zkusíme otevřít, co tam bude mít za pírko. A přišla nám taky denní pošta, Ježíši Kriste. 3726 korun o simulonu. Na to teda absolutně nemáme. Nejvíc potřeba vody. No já se nedívím, zda je tohle všechno zavlažování, bychom měli vážně uvažovat, jakým způsobem, jako elektřina obě v pohodě, ale ta voda, to je velký špatný. Trpasličí trable. Zahradní laboratoř Siminky a Lany se nádherně rozrůstá. Siminka a Lany má ale tajemství. Hodné skřídky. Všechno je to díky hodným skřídkům. Prostě si jednoho dne koupila obyčejného zahradního trpaslíka a ten ožil a začal pečovat o zahradu. Netrvalo dlouho a na zahradu se přistěhovala celá rodina hodných skřídků. Všichni se umí skvěle starat rostliny. Sice to zní šíleně, ale pokud by dokázala prokázat, že zahradní trpaslíci se mění v hodné skřídky a opravdu pečují rostliny, mohlo by to zcela změnit budoucnost botaniky. Co Siminka a Lany udělá? Zveřejnit výzkum a o hodných skřících. Siminka Lany přijde o reputaci a také dostane práci padáka, ale přizíská slávu. Nechat si hodné skřítky jako tajemství. Já si myslím, že tady to si nechá jako tajemství. A já myslím totiž, že ti hodní skřítci, jak tady ona zmiňuje, nejsou úplně hodní skřítci, ale jedná se o její superschopnosti mořské pany. Jo, to tak jako jenom tak dedukuju, samozřejmě pravda to být nemusí, ale já se to takhle prostě překládám. Hezky tady ovečku vyčistí, krása. My jsme právě teďkom získali tady k kosením trávy odpadní nektar, který má ale cenu 1155 simolónů. A on má přání vypít vyzrálý nektar. A tenhle nektar je skvěle vyzrálý. Má Katie pozvat spolužačku Lilia? No určitě. Katie se vrací ze školy a máme tady společně s tím, že přichází Lilia několik novinek. Za prvé zlepšení prospěchu, to je výborné. A taky si přinesla domů školní projekt, takže ho bude muset dokončit. Informuje nás tady o univerzitě. Získali jsme životní styl venkovní a zároveň pozoruhodný nováček.
Siminka Katie se vydala na cestu ke slávě, získala svůj úplně první bod slávy, který si teď může nechat. Za body slávy se dají koupit výhody slávy na informační panelu slávy. S nově získanou slávou se ale také pojí možnost vzniku výstřelku, což je zvláštní chování, které vznikne na základě chování celebrity. No a ve škole se prostě teď aktuálně vůbec nic jiného neřeší, jenom to, jakým způsobem Katie včera ohromila půlku světa, která teda sledovala samozřejmě samotné předávání cen Starlight. A taky Katie vypráví, jak to bylo úplně úžasné. Nicméně na internetu je nyní teď virální hvězdou. Všichni o ní mluví, jak má úžasný hlas, jak nikdo o ní neslyšel. A je to prostě, jako kdyby se ze dne na den stala opravdu někým, o kom se neustále mluví. Prostě ty virální, jsou s ní mýmy, jsou s ní TikToky a všechno podobného. Mezitím ale tohoto konverzaci vlastně na... Siminka Lily a Evan si myslí, že Siminka Katie je super a chce, aby s ní byly nejlepší kamarádky. No jistě, samozřejmě, teďka když je slavná, tak s ní chcou být kamarádi úplně všichni očividně. Jak jsem ale říkal, přichází trenérka koní Sienna a Lilia říká, to je ona, která včera úplně... válela prostě na cenách Starlight a Sienna říká, cenách Starlight? Co to je? To neznám. Nicméně takhle komentace vlastně jakoby tady tomu všem utichá a Sienna má totiž několik dotazů, hlavně se tady přišla podívat na Blue Jeans, který tady teďkom utíká jako šílený v ohradě, jak si můžete všimnout. No a Sienna si prohlíží tady Blue Jeans a říká, jo, vypadá docela šťastně, ale na druhou stranu celkem stresle, když samozřejmě má všechno, co má mít, tak by proti potřeboval trošku více vaší pozornosti. Mentální mlha. Siminka Alně začíná být z toho mentálního zápřehu poněkud malátná. Možná by si měla dát pauzu nebo se pustit do kreativní dovednosti, než je to ještě zhorší. A to je i to, co tady teďkom probírá se Sienou. Vlastně tady přišla a baví se tak o nějak o těch koních a ona říká, víte, to je všechno strašně úžasné, slečno Groveová, ale my nemáme prostě dostatek financí, ta farma prostě absolutně nevynáší peníze, takže teď jsme zasadili nějaké crops, prostě tady vzadu jsme něco zasadili, abychom alespoň trošičku vydělali a Sienna odpovídá, podívejte, podívejte se na všechny tady tyhle ty ranče okolo. Co mají společného? Všechny jsou prostě zaseknuté někde v minulém století. Teď vy jste byla první, která tady přinesla rozstřikovače. Pro boha, oni neznají ani rozstřikovače. Vy, na druhou stranu, jste docela moderní rodina, jak chápu, tak vypadá toho, že to víte docela dost, co se týká zahradničení, takže využijte toho, postavte tady něco pořádného, co vám trochu automatizuje tu práci, co prostě jedným způsobem zlepší tu samotnou farmu. A Alan říká, to takhle děláte vy? A Sienna odpovídá, ne, já o farmaření nevím pořádně vůbec nic. Já jsem trenérka koní, jezdím na koník a snažím se vyhrávat soutěže. To je můj hlavní obživa. Jestli chcete, tak vám můžu za pár simoleonů dále vytrénovat misty, protože misty by určitě neměla zakrnět a určitě byste s ní měli vyrazit na nějaké ty závody, protože podle mě by to také byla skvělá možnost, jakým způsobem si vydělat. A tak my tady dáváme vytrvalost na 9. úrovni, 430 simoleonů to stojí, anebo temperament na 3. úrovni. My teda zkusíme asi nejdřív ten temperament, tady stojí pouze 25 simoleonů a přitom ten trénink není nikterak dlouhý. Misty vyrazila na trénink, brzy se vrátí a já si všímám jedné věci, že tady dorazila k nám Jessica Pearsová. No a oni se zdraví a Jessica úplně říká, tyjo, viděla jsi to na tom internetu a Katie říká, jo, já vůbec nevím, co s tím vším prostě vůbec dělat. A ona říká, no dělej, založi sociální sítě, oni pořádně ani neví, jak se jmenuješ, tak jim řekni, jak se jmenuješ. Takže my půjdeme, dáme asi králíčka, to máme aktivovaného, ale já jsem myslel, abychom si založili, ne, to je asi na počítači, pokud to vzpomínám, že ano, ten profil. Sociální sítě, ano, vytvořit profil na sociálních sítích, tady to máme. A pak následně budeme moci z telefonu vypoustovat storíčka a podobně. Si vytvořila profil, může sdílet všechny ty nesmírně důležité informace se svými novými online kamarády. Takže do toho všeho vstupuje mamka. A máma říká, já nebudu lhát, včera jsi byla naprosto úžasná, ale víš,
co jsi udělala. A navíc si naprosto porušila to, co jsem ti říkala. Za to tě samozřejmě postihne trest. A tak máma říká v podstatě Katie, že se bude muset starat teďkom vytrvale o koně. I přes své narozeniny, i když bude dospělá, tak zde bude se muset starat o koně. Na češké jí odpovídá, to je jako všechno, a když máma říká, asi jako ještě víc. Jinými slovy, ten trest tak jako nějakým způsobem snížila, protože sama viděla, že to není nic až tak hrozného, co udělala. Jenomže to ještě máma vůbec neví, že okouzlila tím svým hlasem sirény celý svět a ne pouze pár lidí v sále. Nicméně jedné věci, které si všímám, tak to je to, že Jessica začíná být na Katie tak trochu, jak to mám nazvat, začínají závidět tu náhle získanou slávu. Tak si můžu všimnout, že tady máme nějaké lhát o kariéře, co je to za skvrnu, prostě nějaké namyšlené, nepříliš pěkné interakce. Jo, dívejte tady dělat, co máš to za skvrnu, tak i jako já teď chvíli ovládám Jessiku, tak si všímám, dívejte na to, uražení. Někdy už to tak prostě bývá. Jinými slovy, Jessica je prostě naštvaná, že celý svět aktuálně mluví o Katie a ne o ní. Nicméně to by z dnešního dílu The Sims 4 Koňský ranč bylo již úplně všechno. Já doufám, že se vám tohle ten díl líbil, pokud ano, hoďte mi dolů do komentáře, schválně mě zajímá, co si vymyslíte o tom, že použila svoje schopnosti Katie takhle na celý svět. Hoďte mi tam taky like, pokud se vám toto video líbilo, anebo se přihlaste k odběru. A já se na vás těším u dalšího dílu, susu.